Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného, úžasného, nádherného drdíčka srdíčkového, kocourka milovaného, který tady v útulečku s námi už nějakou tu dobu přebývá. Zdravíme vás s pokojem Maxíčka. Kocourek pochází ze Slaného a tam se vlastně přitoulal na zahrádku moc hodných lidí do zahradního dětského domečku a lidé mu začali dávat papáničko, ale viděli, že je kocourkovi ouvej a vyhledali pomoc prostřednictvím útulku. A taky, že ano, když jsme chlapečka přijímali, tak to bylo samozřejmě náročný, protože on nebyl v pořádku a kožíšek měl sám dret, od toho si vysloužil vlastně jméno Dredíček, zoubky špatný, krevní bakterie, chudinka. Já si do dneska vzpomínám, jak on měl pusinku špinavou od jídla, ale jak nějakou dobu prostě, jak jsme prožívali takový ty chvíle, my jsme ho ještě měli vlastně na předkaranténě chvilky, kdy to vůbec nebylo jednoduchý, kdy jsme nevěděli, jak se to bude posouvat dál, jestli na tu dobrou stranu, špatnou stranu. Opravdu tak velký chudáček to byl. Pak se zjistilo, že vlastně na čumáčku, on má takový aktivní čumáček, tam byly v rámci cytologie, to je vlastně nátěr na sklíčko. To sklíčko vlastně potvrdilo, ta cytologie potvrdila, že tam jsou nádorové buňky a Dredíček, tedy vlastně bereme ho jako takového oslabenějšího pacienta. On trošku tím čumáčkem profukuje, je to kocourek, který je častěji kontrolovaný a má, i když už prodělal jednu kdysi revizi zoubků, tak některé zoubky ho tam ještě trápí, takže by bylo fajn, kdyby prodělal časem, možná k tomu dospějeme, revizi zoubků, uvidíme. Nás zastavilo trošku, my jsme dělali i 7 a to je takový jakoby větší vyšetření, ale dvěm připravovali jsme ho na revizi zoubku a skočila nám do toho vlastně joginková panleukopenie, tak z toho sešlo a v podstatě a tak dále a zase se ta tlamička uklidnila, takže budeme vlastně podle toho, jak ta situace bude vypadat, tak my budeme postupovat dál, to se všechno ještě uvidí a uvidíme tedy, kam se s Dredíčkem srdíčkovým posuneme. Věříme, že bude všechno dobrý a že to nějakým způsobem tu tlamičku vyřešíme. Teď nás zrovna nezlobí, jo, ale jsou situace, kdy nás ta tlamička hodně, hodně zlobí. Tak a samozřejmě kontrolujeme kocourka, protože on profukuje čumáčkem občas nález na plicích, je to takový oslabenější chlapíček a hodný, moc hodný chlapíček to je. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.